Intervaly 3 až 10 minut a mnohdy málo místa pro cestující. To je každodenní realita na autobusovém spojení mezi nádražím Veleslavín a letištěm Václava Havla. Pražský dopravní podnik to nyní chce změnit. Počet cestujících z letiště se stále navyšuje, proto musíme hledat řešení pro chybějící kolejovou dopravu z letiště. Proto se dopravní podnik rozhodl vypsat výběrové řízení na pronájem velkokapacitních autobusů. Autobusy, které si chce dopravní podnik pronajmout, musí být nejméně 19 metrů dlouhé a měly by být nízkopodlažní. Podle mluvčí dopravního podniku bude ve výběru jediným kritériem cena za ujetý kilometr. Dopravní podnik vypsal výběrové řízení na pronájem velkokapacitních autobusů. Zhodnotili jsme všechny aspekty a rizika a vyhodnotili jsme, že to je nejlepší řešení pro nás s tím, že v tuto chvíli budeme chtít si pronajmout 18 velkokapacitních autobusů s celovozovou klimatizací a ten dodavatel bude muset zajistit i nezbytný servis pro ty autobusy po dobu 10 let. Vlastně nám to pomůže například i řešit problémy s nedostatkem řidičů, jo. Ale hlavní je, aby na každé metro navazoval jeden autobus. Velkokapacitní autobusy by se měly v provozu objevit do jednoho roku od podpisu smlouvy. V budoucnu by pak lidem měla usnadnit cestování na letiště také nová rychlodráha z Dejvic na Kladno se zastávkou na letišti, kterou chce postavit stát. Ta ale nebude hotová dřív než v roce 2024. Natálie Forsterová, Televize Praha.